Kdy mě přivedli rodiče i se strejdou a dědou, tak tam se mnou chodili na let a mě to začalo bavit a vybral jsem si potom z těch všech sportů, co jsem hrál hokej, takže za to jim patří díky. Tak rodiče mě vedli ke sportu, takže já jsem hrál jako malej hokej, fotbal, florbal, takže všechny tyhle ty sporty a pak jsem si vybral hokej a začínal jsem vlastně v útoku a pak nebyl brankář, tak jsem to šel zkusit ve Dvoře Králové a už jsem u toho zůstal, takže jsem za to rád, je to speciální pozice v tom hokeji a samozřejmě i když někdy chci dát góla, tak to nejde, ale zase když jsem byl malý, tak jsem chytal furt tenisáky, s bráchama jsme hráli v pokoji a chytali to do čepice, takže mě to bavilo a prostě rád vyhrávám a ty bráně se snažím, aby kluci přede mnou měli klid a mohli se na mě spolehnout celý tým a věřím, že to plním nějakým způsobem a že ještě pár let chytat budu. Tak v Prostějově se mě líbí, myslím si, že je to pěkné město a všechno je blízko tady kolem toho zimáku, restaurace, náměstí a co se týče tady kabiny a zázemí, tak tady si myslím, že máme na standardní servis první lize a přál bych si, aby nás lidi podporovali do téhle konečné fáze základní části a do play-off a doufám, že budou chodit ještě. Tak já to nerozlišuju, proti komu hrajem samozřejmě. Všechny týmy v té první lize jsou vyrovnaný, každý v tom týmu má svoje top hráče a na každý tým se připravuju zvlášť. Proti komu se dobře hraje, asi, když řeknu, tak třeba Třebíč. A proti komu se mě hraje hůř, tak třeba Sokol. Třetí dítě, samozřejmě to záleží na manželce, teďka máme druhého kluka 8měsíčního, takže si dáme chvilku asi přestávku a záleží na budoucnosti jak hokejový, tak finanční, takže samozřejmě děti mám rád, takže když bude do třetice holčička, tak si myslím, že se tomu já bránit nebudu, ale říkám, že je to na obou, jako na mě i na manželce. To je otázka asi na vedení a na tom, jak se dohodneme a já bych si možná přál pokračovat tady v Prostějově, protože se mi tady líbí, rodina je spokojená, kluci, malej kluk chodí tady už do školky, takže na to beru trošku ohled a věřím, že se třeba dohodneme a uvidíme. Na klubu a týmu se mě líbí parta, že tady je, že držíme spolu a táhneme za jeden pro vás, což je určitě předpověd důležitý a se týče klubu, tak si myslím, že tady organizačně je to na dobrý úrovni první ligy a že prostě ty podmínky tady jsou podle mě mezi top 3 v první lize, takže asi to. Pepou vycházíme si myslím dobře, máme spolu dobrý hokejový vztah a co se týče, tak Pepa je pracovitý a má vlastně kariéru před sebou a záleží jenom na něm, jak se bude zlepšovat a co se týče mezi náma žádný problém není a podporujeme se oba dva, když chytám já, tak on mě, když chytá on, tak já jeho, takže tam problém vůbec nevidím, takže si myslím, že kluci se na nás oba můžou spolehnout a to je jedině dobře. Přemýšlel jsem nad tím určitě dřív jako malej, tak jako každý chtěl být popelář nebo něco takového. Potom posléze stavebnictví a co se týče sportu, tak kdyby nehrál hokej, tak bych chtěl hrát určitě jiný sport nějaký a co se týče budoucna, tak tam nějaký taky plány jsou, takže uvidíme.